Ahoj, já jsem Rodev a toto je první video, které bude o mých pejskách. Vlastně o včerejšku, kdy jsem s nimi byla celý den, protože jsem zůstala doma. A tady vidíte cvrčka, který je u nás jenom krátkou dobu, necelý týden. Týden to bude vlastně až zítra odpoledne. Přišel nám z útulku. A je naprosto úžasný. Toto je Arínek, jeho velký bráška, který má rodokmen a je prostě takový, že ho máme úplně od štěňátka. Rozmazlený, přemazlený, co víc říct. Tady vidíte oba dva, když už jsme na zahradě, protože my máme takovou velkou zahradu, což je super, protože každý den tam s nimi jsem, většinou po procházce, teďka jsme vlastně čekali na mamku, tak jsme tam šli i ráno. Já bych jenom chtěla říct, že vlastně něco jsem už napsala i do článku, ale tady zase budu říkat ještě věci navíc, takže jako, když tak si nemusíte číst článek, nebo se naopak nemusíte koukat na to video, uvidíte sami, jak vám to bude vyhovovat, jestli se vám takhle ta videa budou líbit. Tak a teď už vidíte, jak s nimi jdeme přímo na procházce. Funguje to tak, že vlastně mají dvě natahovací vodítka. Chvilku jsme se toho báli, protože přece jenom vést jednoho pejska a dva pejsky je celkem rozdíl, protože musíte dávat pozor na auta, na ostatní pejsky, co chodí na procházky. A my právě bydlíme na dost frekventované silnici, takže je to v tom takové trošku jakože hloupé. No ale nakonec zrovna teďka jsem šla s mamkou, ale naučila jsem se vodit i sama, takže to není problém, už jsem se to naučila, jak jsem říkala. No a tady už vidíte Arinka, jak je na zahradě. Cvrček totiž, jak nám přišel z toho útulku, tak on vlastně má srst, která se musí stříhat a česat, to znamená, že nelíná. Ale protože prostě jeho majitelé předešli, byli zlí, mlátili ho, no to je jedno, prostě si neprožil hezký osud. A ani ho nestříhali, tak ho v útulku museli ostříhat úplně, dalo by se říct, dohola. A teď je mu strašná zima, protože na sobě vlastně nemá žádnou srst. Takže on má svetry, babička mu opletla svetry, ale i tak je to, že mu zima tady teda ještě je, ale za chvilku už půjde domů. Takže jsme zůstali jenom s Arinkem, za chvilku to uvidíte ve videu, že už tam nebude, tady myslím, že je jenom Arínek. Hrajeme si s frisbee diskem, což on úplně miluje. Většinou na zahradě, zrovna teďka jsme už na dvoře, tady jste viděli jednu naši kočku, celkem jich máme 9. Většinou, když to někomu řeknu, tak mi to nikdo nevěří, ale to je opravdu pravda, já vám to klidně na kameru, nafotím cokoliv, máme 9 koček. Donedávna jsme jich měli 8, ale protože malá Rozinka se k nám přidala, někdo ji vyhodil z auta, tak jich máme 9. My jsme dlouho měli jenom jednoho pejska, Arínka, vlastně 4,5 roku. Vždycky jsme chtěli dva pejsky. Ale paní, co ho stříhá, nám říkala, no to nemyslíte vážně. On je tak rozmazlený, že dalšího pejska neunese. No ale potom, když jsme toho cvrčka viděli, tak jsme si řekli, že to za to stojí a podařilo se to. Já děkuju, že jste se koukali, určitě se můžete těšit na další, napište mi svůj názor. Ahoj!